Proč sem lidé chodí na tuhle vaši neúplně obvyklou záležitost den otevřených dveří v krematoriu? Proč myslíte? Tak samozřejmě je to z toho důvodu, že smrt je taková neznámá a člověk má spoustu dohadů vlastně, jakým způsobem to probíhá v krematoriu, jestli se spopelňuje v rakvích, nespopelňuje a tak dále. Takže chcou si nějakým způsobem vlastně otestovat nebo vnímat, zjistit, jakým způsobem vlastně to ve skutečnosti probíhá. A můžu říct, že 95% lidí je velmi překvapeno, milé, jakým způsobem vlastně to tady probíhá. Jsem zvědavá, co mě tady čeká a jak, kdy, co mám udělat, aby mě tu spálili a tak dále. To je takové jakýsi předem, jako dopředu, jako co, eventuálně co mám napsat pozůstalým, tedy pozůstalým, těm svým rodinným, těm, co mají udělat, až zaklepu paprčama a tak dále. Když se tady rozhlížíte, jaké to vzbuzuje v člověku pocity? Mě celkem žádné, protože už stejně budu mrtvý, abych věděl, co mě čeká, co mě nemíne a stejně to neovlivním. Já už jsem tady asi po třetí. Tak pohřby do země asi obsahují v České republice 20%, to znamená 80% je žehem. Jsme jedničky vlastně v Evropě, třeba například v Anglii je to pouze 50/50. Teplota v peci jako je 750 až 850 stupňů při žehu. Tady ta zlínská obřadní síň je velice hezká i v tom, že je třeba jakoby vizuálně propojená s venkem, jo, kde můžete sledovat přírodu, teď třeba je podzim, tak máte oranžové stromy. A to třeba může i snižovat takovýto napětí a ten smutek, když se loučíte se zemřelým.